Strana 37. cvičení 2. Přečteme si zadání. Sestavte kruhové diagramy a zaznamenejte do nich údaje z textu. Sestavte kruhové diagramy. Takže to budou asi potřeba v každé z těch třech úloh. Takže co kruhový diagram? Kruhový diagram kru, kružnící. Takže já si tady udělám takhle středy. Vydám si pomůcky geometrické, tady je kružítko, tak a teďka, abych to nepřehnal s tou velikostí, tak nějak tak, takhle. Tak jo, to se sem vejde, nadělám si ty základy pro kruhové diagramy. Tak, výborně, kružítko už nebudeme potřebovat. Tohle to taky dáme pryč a jdeme do úlohy A. Vítěz obdržel ve volbách tři čtvrtiny všech hlasů. Poražený obdržel zbytek hlasů. Tak to mám znázornit na kruhovém diagramu. Takže já si to musím rozdělit na tři čtvrtiny a ten zbytek, což je jedna čtvrtina. Tak, pro... tady mám střed, takže takhle a jako kdyby ta druhá ručička, bylo to na hodinách, ukazovala na čtvrt, čili na trojku. Takže tohle to je, takhle je jedna čtvrtina, ale to je ten poražený. No a tady jedna, druhá, jo, takhle kdybych to rozdělil, tak tam jsou tři čtvrtiny, to je vítěz. Dobře, tak zkontroluju. Jo, tady je to ještě k tomu barevně a je to malinko jinak, nevadí. I já to mám správně poražený, tady je ta jedna čtvrtina a tady vítěz tři čtvrtiny. Bezvadný, jdeme na B. Z písemného testu dostala polovina všech studentů jedničku, čtvrtina studentů dostala trojku, čtyřku ani pětku nedostal nikdo, zbylé známky byly dvojky. Bezva, takže jdeme zase znázorňovat v kruhovém diagramu. Polovina, tak polovina. to musíme vzít takhle přes rozdělíme na polovinu a polovina, což je dostala polovina jedničku. Tak to si napíšu takhle, to jsou ty, co dostali jedničku. Čtvrtina studentů dostala trojku, takže tohle to ještě rozdělím takhle na čtvrtiny a čtvrtina dostala trojku, takže trojku. A pětku nedostal nikdo, a zbylé známky byly dvojky. Tak to je ta další čtvrtina. Takhle. Takže polovina jedničky, a čtvrtina dvojka, a čtvrtina trojka. V tom testu podíváme se, ale tohle to mám úplně stejně, akorát tady je to ještě barevně. Vy, až to budete dělat, tak to třeba vyvedete v barvičkách. Tak, podíváme se ještě na C. -čko. Paní učitelka obdržela domácí úkol od poloviny žáků, jen? Pane jo. Z odevzdaných úkolů byla polovina vyřešena s chybami. No tak, paní učitelka teda obdržela polovinu úkolů. Takže, když to takhle rozdělím, to jsou všechny úkoly. Takže tohle to jsou úkoly, které obdržela, a tato, to, které neobdržela. A to jsou odevzdané a z nich, čili z té poloviny polovina, tak to je čtvrtina, byla ještě k tomu s chybama. Takže tady napíšu ch jako chyby. No a tohle to jsou ti, co odevzdali a ještě k tomu správně. No, tak to teda jich moc není. Paní učitelko, měla byste s tím něco dělat? Tak, mh, výborně, neodevzdané, chybné, správně. Tak, bezvadný, prošli jsme všechny tři úkoly, znázornili jsme to na kruhovém diagramu a jestli vás napadá nějaká situace, která by se dala znázornit kruhovým diagramem, tak se o to můžete klidně pokusit.